Zjev se. Svič, osvič, záře! Elena z Avaloru, trénování se žezlem. Se Zuzem! Podíváme se na zoubek kouzlu odhal. Zkusíme teď nahlédnout skrz dvě zdi. Odhal! Jde mi to! Počkat, kdo je to? Zloděj! Polož tu tašku! Záře! Canelo! Elena má potíže! Princezno! Máš všechno? I ten zlodějíček lecos odhalil. Ale Zuzo...